Začíná nový den a jitřní slunéčko nás lehounce šimrá pod víčky. Už musíme vstávat, volá vás vaše povinnost a život je prostě úžasný. Ale možná by bylo lepší, než vykročíme s úsměvem do nového dne, zkusit několik cviků na protažení těla i na protažení mozečku. Natáhneme levou ruku, ale to ještě ležíme v postýlce, že ano? Natáhneme levou ručku a z levého očka si vytřeme ten sajrajt, který se tam během noci usadil. A natáhneme pravou ručku. Možná, že se celým naším pokojíkem rozléhají šílené lupance, ale my o to nedbáme a natahujeme pravou ručku a z pravého očka vytřeme ten odporný sajrajt, který se tam usadil během noci. A teď přijde ta důležitá fáze naší rozcvičky. Zapojíme břišní svalstvo a pomalu opatrně se posadíme. Možná, že právě v tuto chvíli se nám naší hlavinkou rozléhá zběsilý tepot tisíců a tisíců malých kováříčků. Ano, zamysleme se. To, co jsme dělali během dnešní noci, už nikdy nebudeme opakovat, že ano? No ale my už sedíme a přesto všechno víme. Život je úžasný a začíná nový den. No a teď vezmeme svou levou nožku a pravou nožku a šup s nimi dolů z postýlky a šup s nimi do pačkůrek. A jdeme pomalu, opatrně. Možná, že ještě nevidíme tak úplně dobře, takže levou ručku nasadíme před svou hlavinku, aby nám případná kolize s nábytkem nevyrazila naše přední zoubečky. A jdeme pomalu, levá nožka, pravá nožka a už jsme v koupelně. Jak příjemně voda stojí a už se probíráme a už nám naším mozečkem začínají túrovat první myšlenky. A jsou to myšlenky veselé, protože život je úžasný. No a co teď? No bylo by přece rozumné se po ránu najíst. Musíme dbát o zdravou životosprávu. A i kdyby náš žaludek byl trošku na vodičce, my se stejně najíme. Co to dneska bude? Bude to litr pomerančového džusu a Hemenex. Ale šunku už jsme měli včera a šunku vlastně máme pořád. Proč bychom pořád měli žrát tu šunku? Že bychom si dali zeleninku, cornflakes nebo něco zdravého? A nebo je nám opravdu tak špatně, že si nedáme vůbec nic? Nechám to na vašem rozhodnutí. Je to vaše ráno a vaše případné střevní potíže. No ale my se podíváme na hodinky a to nám to letí. Vždyť už my musíme jít. Vždyť už naše povinnost nás volá a život je tak úžasný. No a teď si pocvičíme mozeček a přemýšlíme, co jsme my to vlastně dneska měli dělat.
co to bylo tak strašně nutného a důležitého, co jsme měli dneska někam přinést a co určitě nemáme, ale my na to určitě během dne ještě přijdeme, vždyť život je tak úžasný. A my otevíráme dveře našeho skromného apartmentu a do obličeje nám foukne svěží ranní vzduch, okořeněný spoustou a spoustou ozónu. No a my už vycházíme na ulici. Už jsme tam. Už jsme v tom úžasném životě. A víme, že začíná další úžasný